Krásný den, dnes je 4. října a na Facebooku jsem objevil článek o stevii. Opravdu mě tam zaujala jedna věc, že stevie se dá používat jako odvykání kouření. Tato bylinka ničí chuť na cigaretu. To mě teda zaujalo. A má ještě další jiný léčivý účinky. Tady píšou třeba, že si máte koupit semínka v obchodě. No, já bych stevii nevysával. Já si stevii objednávám v Německu. Přijdou mě krásné sazeničky a nádherně roste. No a udělá veliký nárůst. Ale co je důležité, vsadit to do větší nádoby. Takováhle nádoba a miska. Samozřejmě, že musíte mít kvalitní substrát. A do takové nádoby vysadit 4 rostliny. No a bude vám krásně narůstat, ale musíte dávat pozor, má ráda vlhko. Ale kdyby přišlo období dešti, tak tu misku oděláte pryč, anebo musíte vylívat vodu, aby nestála ve vodě. Ona nemá ráda přemokření a má ráda plný sluníčko. Takže to jsou takové základní informace kolem stevie. Já jsem si ji letos nasázel a můžu vám teda říct, že mě narostly metrový výhony. Já už ji mám ořezanou, ale až metrový výhony narostly. Já jsem to ořezal a všechno jsem vyhodil. A zůstaly teda takovýhle jenom rostliny. Tak uvidíme, jestli se to podaří přezimovat. Já držím teplotu 10 stupňů, tak nevím, jak to ta rostlina zvládne, protože má ráda teplo. No. Takže to jsou takové základní informace kolem stevie. No a ty výhony se potom narostou až 1 metr. Výhony se ořežou, listy se usuší, dokonce tam píšou, že se to dá sušit i na sluníčku, pak se to nadrtí, no a můžete se s tím sladit a můžete nějak si s tím odvykat i kouření. Tak to je taková jenom krátká rada a informace o stevii. A tady mám cedulku. A takhle to vždycky přijde na jaře z Německa s takovýma cedulkama. Tak lepší je si koupit sazeničky už pěkně zapěstovaný, a než si kupovat semena a pěstovat si to. Protože vegetační období je u nás krátký, no a z toho semínka byste to asi nezvládli. A já bych to taky nezvládl, takže to nedoporučuji. Tak věřím, že na jaře se k tomu zase vrátím, až přijdou rostliny z Německa a budu natáčet další nové a nové díly o bylinkách a balkonových kytkách a o všem. Ale základem je vždycky kvalitní substrát, ale ten v supermarketu nekoupíte, a kvalitní hnojivo. Tak to je pro dnešek všechno o stevii a věřím, že budete sledovat tady ten můj pořad a byl bych rád, kdybyste psali komentáře nebo kdybyste zatelefonovali a zeptali se na něco a já potom vím, o čem mám natáčet. Tak se těším v Boskovicích někdy. Naschledanou.